Strana 38, cvičení 1. přečteme si zadání. Rozhodněte, zda jsou tvrzení pravdivá. Správnou možnost označte křížkem. Vidím tady tři úsečky a mám si mi dělat co? Úsečka XZ je grafickým rozdílem úseček EF a AB. No, tohle si nejdříve procvičím na interaktivním cvičení. Takže tady je to podobně a tady je jiná úloha úsečka IH. Je grafickým rozdílem úseček EF a AB. to je nějaký divný. IH. Délka úsečky je úplně to samé jako AB. Grafický rozdíl tenhle úseček je tady úsečka GI a ne IH. Uh -uh. No, mám pravdu. Tohle byl chyták hned na začátku. Tak jdeme dál. Úsečka GH. Tady, ta nejdelší je grafickým rozdílem úseček CD a AB. No pozor, tohle je součet, když přidávám jednu za druhou. Rozdíl by bylo, kdyby délka úsečky AB byla tady zpětně přenesená. Ten rozdíl by byl tady, tohle to tady někde. Mm -mm. No, zase úsečka GI, tady ta malá je grafickým rozdílem úseček EF a CD. Tak, tady bych souhlasil, ale radši si to ještě pro, přeměřím, jestli náhodou není nějaký problém v délce. EF, jo, dobře, a odečteme CD. Tak, jakoby by takhle. No, teď se mi to teda zavřelo, takže znova. No, to se vám klidně může stát. Tak a jak já to mám, jak to mám udělat? Takhle, tadyhle za to musím chytit. Tak, jo, je to správně. Ano, měl jsem pravdu. Jdeme dál. GH, usečka, GH. Geografickým rozdílem úseček EF a CD, tak to teda ne. To je zase součet. To je zase součet. Mhm. No, a tady poslední. GI je grafickým rozdílem useček CD a AB. Tady bych s tím souhlasil, ale pro kontrolu tentokrát použij pravítko. 4 cm, 4 mm, asi, jo. A AB 2 a 7. 2 cm, 7 mm. Jo. Takže potvrdíme A. Ano, výborně. Tak, myslím, že jsem se to naučil a jsem připraven tady na to tak. Úsečka XZ aha, je grafickým rozdílem úseček EF a AB. Já bych řekl, že ano, ale nejdříve si to zkontroluju. Tak, co tady mám k dispozici, vemu to pravítkem EF tak je to měřítko na milimetry nějakých 38 milimetru a AB od toho odečtu 19. Jo, bezvadný. Ano, je to správně. Jdeme na B. Úsečka TS je grafickým rozdílem úseček CD a ABC. Mm -mm, to, je to, to není. TS je vlastně to samé jako AB. Pravda by to byla kdyby tam bylo napsáno RT. Takže ne. Správně. A poslední. Úsečka XZ je grafickým rozdílem úseček AB a, a CD. Tak to už na nás tady zkoušeli. Tohle není rozdíl, ale tohle je součet. A ještě, kdybychom se tady vrátili, tak se dostaneme někde, musíme odečítat od té delší. Tak tohle je úplně nesmysl. Je to tak, bezvadný. Takže co jsme se naučili? No naučili jsme se poznat vůbec, kdy jde o grafický rozdíl a nesplést si ho třeba s grafickým součtem.